Karišku, po Karišku dáme, pak si rozpíváme. Není to osmíhu. Já to říkám. Revěra. Já ti udělat větší kozu a udělat to takhle. Já jsem to nekryšla. Revěra. Říkal, že mi udělá větší kozu. A bojí nekošťovačka. Kdo to dělal? Koci nekryšla. Tak postoupněte pěkně vedle sebe nějak. Ale víte co, já mám problém, já nemám skleníčku, takže... Povinnost, já jsem říkal. Pardon? Na lepení 10 díky, 50 díky. Začíní, protože já to musím začít něco pokonat. A smalová. Trochu ze světa, já jsem slepěj, už jsem staré děde, já už nevidím. Mě to nedá nikde, prvnitř. Wow, to je to, jsem viděl v básníkách. Já jsem nedával, kdo nejtej jde. A konec. Vydržíme, vydržíme, vydržíme chvilku. Dělej, dokončuj to. Já nevím.